Ahoj, vítám vás tady. Adam tady představil Bootstrap. Já bych vám opět rád představil další framework. Podle mě druhý nejpoužívanější frontendový framework. A je to Zuru Foundation. Jinak ještě nepředstavil se, mé jméno je Martin Pešout. V podstatě já jsem si zvolil Foundation jako svůj nejoblíbenější frontendový framework před 2 lety. A v té době ještě já jsem převážně dělal backend. A musel jsem zvolit hodný framework pro Ruby on Rails. V té době Ruby on Rails nepodporoval LESS až tolik. Existovaly způsoby, jak je tam dostat, ale nebylo to oficiální cestou. Tudíž musel jsem zvolit prostě SAS řešení a pak nezbývalo nic jiného, než vybírat mezi vhodnýma grid systémama, které v té době existovaly. A v té době teprve nově se začalo hovořit o responsivních frameworkcích. Ono to možná nebylo přesně před 2 lety, je to už to další doba, ale chvilku trvalo, než ty nejpoužívanější frameworky to do sebe zapracovaly. A já jsem si teda zvolil framework, který byl v té době jiný responsivní, a to teda ten Foundation. A protože bylo potřeba integrovat něco do prostředí Ruby on Rails, tak toto bylo nejsnažší řešení. Já bych rád zmínil, v čem už je řadu let výjimečný. Tak on hlavně byl první framework, který podporoval Mobile First. Teď už to podporuje i Bootstrap. Nicméně tento tam zakomponoval až teprve po nějaké době. Velká výhoda frameworku, což tady vlastně zmínil i Adam, je, že nemusíme z něho používat všechny komponenty. Ten framework sám o sobě obsahuje hromadu komponent, které se tam postupně inkludují, takže my, když nechceme využít prostě plné řešení už ze začátku, tak nainkludujeme si tam jen ty komponenty, které budeme potřebovat. Foundation zároveň mě oslovil i tím, že byl dobře zdokumentovaný, což je pro vývoj a pro další používání, dá se říct, nezbytný. A já to mám jako čtvrtou položku, nicméně beru to jako největší výhodu Foundationu. A to je v tom, že on nabízí pouze základní design. Tudíž on přímo od základu už nabízí vývojářům komponenty, které jsou připravené, odladěné, ale zároveň říká, tady ti nenabízím design, který sice vypadá hezky, je to všechno takový, jako když si to otevřete, jak je to hranatý, ono to funguje, ale nicméně pokud klient si přeje, abyste měli prostě prvky zaklacený, hezký, barevný, tak on tam nenabízí žádný složitý elementy, můžete si to ostalovat vlastně podle svých představ. Což beru jako velkou výhodu, hlavně když potřebujete rychle klientovi nabídnout řešení, který ohnete na míru a přizpůsobíte vlastně dodanému designu. A v poslední řadě vlastně obsahuje řadu odladěných pluginů. Já tady pak zmíním některý z nich, který považuji za asi nejdůležitější nebo nejvýznamnější v tomto frameworku. A ještě se k ním podrobněji vrátím. Mezi další zajímavé vlastnosti určitě patří, že Foundation má integrovaný FastClick. Nevím, jestli všichni víte, o co se jedná, nicméně mobilní prohlížeče ještě před nedávnem ani Chrome to neměl, ten už to teďka v novější verzi má. Reagovali na kliknutí nebo na dotyk prstu s jistým zpožděním. Myslím, že tady tím neduhem ještě trpí iPhone,
Nicméně Foundation to v sobě má už přímo integrovaný, takže tady ten problém řeší. Pokud my si přejeme upravit syntax podle svých představ, tak Foundation nabízí řadu mixinů, které můžeme nadále používat. Já to pak ještě ukážu na další ukázce. My si tak můžeme vlastně vytvořit vlastní strukturu HTML kódu, aniž bychom museli používat pevné připravené řešení, které Foundation nabízí. Docela zajímavý. V mé praxi jsem se setkal, že hodně frontendáků používá pro svůj vývoj Sublime editor. A pokud se rozhodnete používat Foundation, tak existuje proto docela pěkný plugin, který vám umožní zadávat syntax pomocí jednoduchých příkazů a nemusíte se pak starat o to, jak se naučit psát složité prvky, komponenty, nebo si tady ty věci kopírovat prostě potom z webu. Jako velkou výhodu, nebo další výhodu si myslím, že patří i to, že nemá v sobě integrovaný přímo fontové ikonky, takže v podstatě Foundation to nechá až na vývojáři nebo na potom koncovému řešení, který, když je potřeba nasadit nějaký design, tak nechá to v podstatě na vás. Foundation nabízí v základu tři breakpointy. Vzhledem k tomu, že to je mobile first, tak předpokládá, že web budete vyvíjet, takže budete připravovat nejprve mobilní řešení. Nicméně nabízí pro tablety, tady jsem přepočítal podle základní velikosti písma 16 pixelů, tak breakpointy, které jsou asi nějak tak standardní v dnešní době, pro tablety 641 pixelů, pro desktop pak 1025. Nicméně on přemýšlí dál, že některé weby bude potřeba nařezat i pro větší monitory, takže on pak nabízí dál ještě další dva breakpointy, které můžete použít pro větší monitory. Mezi jeden důležitý plugin patří Interchange. To je plugin, který tady to mám napsaný tak, že ho mohou jiné nástroje závidět. V podstatě on umožňuje to, že můžete třeba dát dispozici obrázky pro různý breakpointy a tudíž podle šířky vlastně podle velikosti rozlišení pak nabízí k dispozici buď konkrétní obrázky, nemusíte stahovat data podle zařízení, na kterém se nacházíte, a nebo teď v novém variantě nabízí i to, že můžete stahovat přímo konkrétní celý části HTML kódu podle zařízení, na kterém si prohlížíte daný web. Dalším zajímavým nástrojem je Off Canvas, což je boční navigace, která je v dnešní době dost, aspoň z mého pohledu, žádaná mezi klienty. A Foundation nabízí tento plugin s připravenou syntaxí, má tam odleněný veškerý problémy, což beru jako velkou výhodu, že nemusíte se starat o výběr daného pluginu, prostě vyberete, použijete danou syntax a vše funguje, jak má, akorát si přizpůsobíte design tomu, čemu potřebujete. Nicméně, co se mi na Foundationu nelíbí, velkou nevýhodou je, že on aplikuje styly na všechny tabulky, což osobně si myslím, že není až taková výhoda, protože kolikrát potřebujete použít jiný styly na určitý prvky na webu. To samý dělá na formuláře. A konkrétně, pokud použijete základní řešení, kde vlastně budete inkludovat všechny komponenty, tak on aplikuje i předpřipravené styly na základní elementy, jako prostě nadpisy a odstavce.
Nicméně, tady to jde povypínat, pokud nechcete používat připravený plný framework a můžete si nainkludovat, co potřebujete. A pomocí Mixinu v podstatě si můžete i pak tabulky připravit jen na konkrétní třídy. Takže existuje prostě způsob, jak se to můžete ohnout. Nicméně Foundation oficiálně tvrdí, že pokud použijete na webu tabulky, tak by měly vypadat všude stejně. To samé tvrdí i u formulářů. Ale podle mého názoru tady to pak záleží na diskuzi, protože v praxi většinou ne všechny formuláře musí vypadat stejně. Velký rozdíl, hlavně který poznáte, pokud budete chtít nasazovat weby pro české prostředí, je rozdíl mezi Foundation verzi 4 a Foundation verze 5. Foundation verze 5 vyšel tento rok, v lednu nebo v únoru, teď přesně nevím, ale už nepodporuje Internet Explorer 8, což v dnešních ještě podmínkách a v České republice je celkem problém, protože pokud sami víte, tak procenta hovoří trošku jinak a Internet Explorer 8 i po tom, co Microsoft přestal podporovat XPčka, tak stále je hodně používaný. Existují způsoby, jak Foundation 5 používat i v Internet Exploreru 8, nicméně musíte používat různé polyfily a já osobně nepreferuju tady ten způsob, protože přidáváte další JavaScripty a celé řešení je pak náročnější. Ale stále je třeba, můžete zvážit používat Foundation verze 4. Poslední verze je stabilní, neobsahuje žádné chyby, nicméně neobsahuje nové nástroje, které obsahuje Foundation verze 5. Interchange je prostě omezený a FastClick není integrovaný. Je to z hlavního důvodu, protože Internet Explorer 8 nepodporuje Media Queries, HTML5 tagy a RAM jednotky. V podstatě Foundation 4 měl všechno založený na pixelech, maximálně nějakých relativních jednotkách. RAM jednotky jsou výchozím stavem pro Foundation 5. Kdy Foundation nepoužiju? Pokud potřebuji pouze mřížku, tak rozhodně nedoporučuji používat celý Foundation, protože framework tady v tom případě je až moc robustní řešení, které nevyužijete. Existuje řada jiných řešení, já tady zmiňuji třeba JIT, Grid System nebo Griddle. Rozhodně nejsou to jediná řešení, existuje jich spousta. Foundation 5 použijete pouze v případě, pokud chcete vytvořit web, dá se říct rychle, bez zbytečných komplikací a budete chtít využívat nástroje, které ho nabízí. Osobně z mý praxe musím říct, že pokud potřebujete pouze mřížku, můžete použít samozřejmě mřížku z Foundationu a ostatní komponenty nemusíte inkludovat, nicméně máte pak další práce s tím, že musíte to všechno pojipínat nebo nainkludovat ten, co potřebujete. Takže v tom případě opravdu bych použil, osobně preferuju třeba JIT, já mám moc rád, protože obsahuje, je součástí Boweru, i další generátor Yeoman ho taky podporuje. Pro mě to byla jasná volba třeba u projektů, který nevyužívali Foundation. Další věc, kdy Foundation nepoužiju, tady teda zmiňuji, že je to situace, kdy se nedá dohodnout s grafikem. Určitě to znamená i situace, kdy se nedá dohodnout s UX designerem. Osobně z praxe znám situace, kdy prostě grafik odmítal připravit design pro komponenty, aniž by třeba některé věci chtěl ohnout, tak aby to fungovalo, prostě zvolit snadnou cestu. Nevím. V tomto případě já bych prostě Foundation
nepoužil a volil bych jiný řešení, kdybych prostě ten design nařezal formou jinou a použil jiný nástroje. To tady zmínil Adam, je metodika BEM. Foundation, on hovoří, že klade důraz na semantiku. Nicméně semantiku on určuje jistým způsobem sám a metodika BEM rozhodně není podporována. Nicméně vlastní systém tříd, který podporuje metodiku BEM, je možno dodefinovat a opět za použití Mixinu. Tady v tom případě mám tady ukázku kódu. Je to ukázka kódu za použití metodiky BEM. Tady mám ukázku klasického layoutu z Foundationu, kdy máme definovaný nějaký řádek a tělo stránky a sidebar. Nicméně je vidět, že tam jsou zbytečné divy, které pokud ještě budete používat další věci a dělat složitější web, tak to nabopná. Semanticky lepší určitě. Tady v tom případě je to v podstatě stejný, ale máme vlastní třídy, které jde použít. Ono, kdybychom pak dělali složitější layout, tak tam se ty třídy budou opakovat ve Foundationu. Takhle já si můžu definovat v podstatě vlastní názvosloví, vlastní názvy tříd. A za použití Mixinu já se tady nadefinuju pak vlastní layout. Dokážu pomocí Mixinu z Foundationu říct, co je prostě sidebar a tak dál. I chování na mobilech. Tady v tom případě je použitý mobile first. Jak postupuji já? Já nepoužívám plně zkompilované řešení, plně zkompilovaná CSS z Foundationu. Já si stáhnu z jejich GitHubu jakoby celou knihovnu a nainkluduju si pouze moduly, které potřebuju a nastavím proměnné fonty, základní barvy. Další výhodu, kterou jsem poznal, co se týče Foundationu, ono i já si troufnu říct, že podobné řešení existuje i pro Bootstrap. Nicméně já některé weby jsem musel nasazovat na Drupalu a Drupal má poměrně odladěné komponenty nebo moduly na Foundation a na další komponenty jejich, takže když potřebuju já pak jednoduše integrovat třeba galerku z Foundationu, tak se nainstaluje další modul, vše funguje tak, jak má. Nebyl s tím žádný problém, tady to beru jako velkou výhodu. No, nicméně, tak podařilo se mi nějak tak shrnout základní vlastnosti Foundationu, tak kdybyste měli pak nějaké dotazy, tak se ptejte. Děkuju za pozornost.